Tak Slavia remizovala s Chrudimi 2-2, což je první ztráta pro mistrovský tým. Tak jaké jsou to pocity po takovém utkání? Tak pocity. Hezký výsledek. Hezký výsledek s těžkým týmem. A myslím si, že jsme si ten bod zasloužili dneska. Jaká byla taktika, která vedla k tomuhle výsledku? Taktika? Dostat co nejméně gólu a nějaký gól dát. Chyběl Martin Směřička, Radim Záruba, jak jste se vypořádali s těmi dvěma absencemi? Pokud tak těžký zápas skončí 2-2, tak jsme to zvládli. Jak to bylo těžké? Vy jste dostali docela smolný ten první gól hnedka v úvodu zápasu. Tak oba dva byly smolné, ale myslím si, že ten gól na 2-2, že tam bylo to štěstí, co jsme v nějakých zápasech neměli. Ty jsi sám před zápasem říkal, že se vám proti silným soupeřům nedaří, tak bude tohle to správné pozbuzení pro tu další část sezóny? Tak pozbuzení, to je jakoby, když na fotbalovou Slávii nastoupí nějaký slabší tým a jednou z 10 udělá nějaké vítězství, jo? Takže takhle já jsem to vzal, že jsme udělali jeden bod s nimi, ale nemění se nic na tom, že s těma silnýma týmama neumíme letos. Nastoupil i Daniel Klíma, podílel se asistencí na jedné brance, tak jak hodnotíš podíl těch mladších hráčů, kteří se dostávají do hry? No, já nechci moc chválit, ale Klímič vynikající výkon už minulý zápas a dneska znovu. Tak jaká bude ta zbývající část sezóny? Tohle to správné pozbuzení? To ví jenom Bůh. Dobře, tak děkujeme za rozhovor. Já taky děkuji.